Já ti pomáhat nebudem, takže jsem už měl. Jako se to rozprávate s mojou matkou? Že ty jsi můj brat Jakub, hej? Okamžite mi to vysvětlí! Váš syn má endokarditidu, v důsledku čoho mu zlyhává aorta na chlopňa. Pán doktor, mi slúbte, že bude můj syn v poriadku. Ty mi chceš povedať, že si tým dievčatám nepomohol? Ale že ti išlo iba o byt? Devky. Počkaj, ale ona má najkračšiu trasu. Victoria! Adam? Nemocnica. V útorok o 20:35 na Jojke.